Krásný den, já vás vítám u mého dalšího videa. Doufám, že si v klidu, v pohodě a v míru užíváte předvánoční čas. A pojďme si povídat, pojďme pokračovat v tom povídání o tom, co bychom měli sledovat v průběhu vztahu a jaké věci nás mohou varovat, že ne všechno je v pořádku s tím naším vztahem. Tak, my jsme si toho rozebrali minule poměrně hodně, ale pojďme tedy pokračovat dneska. Takže další takovou věc, na kterou bych se zaměřila, sledujte, jestli vám partner, když vám není dobře, poskytuje dostatečnou emocionální podporu. Jestli umí přijít, obejmout vás, vyslechnout si vás, říct, že vám rozumí, nebo v případě třeba nějakého neúspěchu vyzdvihnout vaše úspěchy, aby vás podpořil. Někteří lidé tohle vůbec neumí, nemají tam tu empatii pro druhé, anebo někteří lidé místo toho, aby vám vlastně dali tu emocionální podporu, tak v tu chvíli začnou radit a vymýšlet a říkat vám, co máte dělat. Může to být poměrně nepříjemné, protože v tu chvíli to není vlastně to, co vy potřebujete. Zase v tomhle případě bych tomu partnerovi zkusila vysvětlit, že já potřebuju něco jiného a sledovala bych zase, jestli ten člověk je schopný se sebou pracovat, jestli je schopen se měnit. Protože ne třeba každý tohle umí i díky tomu svému dětství, protože to třeba v rodině nezažil, ale určitě pokud tam je empatie k druhým lidem, tak ten člověk bude schopen na sobě pracovat a snažit se změnit. Pokud tam prostě není, tak s tím neuděláte nic. Takže tohle bych určitě sledovala, protože emocionální podpora je ve vztahu hodně potřebná věc. Buduje to intimitu mezi těma dvěmi lidmi. Další bod tady mám. Nenaslouchají vám v důležitých věcech. Tak, důležitá věc, to není třeba, když pošlete partnerku na nákup a on zapomene koupit chleba. To není důležitá věc. Důležité věci jsou vaše životní představy, vaše životní sny, rodinné tradice, zvyky a podobně. To jsou důležité věci, jsou to vlastně věci, které o vás hodně vypovídají a pokud ten partner je citlivý, empatický a stojí o hluboký vztah a ne jenom o povrchní vztah, tak ho tyhle věci samozřejmě budou zajímat a budou pro něj důležité. Pokud to tak není, vy to tak vnímáte, tak je to vlastně velká kontrolka blikající, protože během toho vztahu se vlastně můžete očekávat od takového člověka, že nebude vnímat ty vaše potřeby, ale že si vlastně pojede tu svoji linii. Zase je to o tom, že tady vlastně hrozí, že to není týmový hráč, že to je vlastně soupeř, člověk, který se zajímá hlavně sám o sebe a to je to, co my v tom kvalitním vztahu nepotřebujeme. My potřebujeme člověka, který je citlivý, zajímá se i o nás a který je ten takzvaný týmový hráč. Tak, dál tady mám řešení svých mentálních problémů přehazuje na vás. To znamená, že pokud ten člověk má nějaké mentální problémy, je psychicky nevyrovnaný a podobně, řeší třeba i nějaká traumata z dětství, tak
někteří lidé vlastně očekávají, že druhý partner je učiní šťastnými. Hází vlastně ty svoje nálady na něj, vyčítají mu, když jim není dobře. Je to velmi toxické chování a je to pro vás velmi nepříjemné být v takové poloze a mít vlastně tuhle zodpovědnost. Takže ano, v dnešní době ty mentální problémy jsou velice časté, ale tady je zase důležité, aby ten člověk to i řešil a ne, aby to házel jenom na okolí. Vy za to nejste zodpovědní. Takže je důležité, aby ten člověk spolupracoval s odborníky, s terapeutem, s koučem, s psychologem, nebo aby četl knížky o osobním rozvoji, aby prostě i on sám pro to něco dělal. Určitě si na tohle dávejte pozor a nenechte se postavit do téhle role, že vy jste někdo, kdo zodpovídá za problémy druhého člověka nebo za jeho nálady. Tak, pak tady mám vaši přátelé a rodina s ním nechtějí trávit čas. Takže pokud máte dobré vztahy se svými přáteli, se svojí rodinou, to znamená, že to jsou netoxické vztahy, oboustranné, vy těm lidem věříte a najednou ti lidé se straní tomu novému partnerovi, není jim příjemný, tak zase může to být ta blikající kontrolka, protože oni vlastně vidí toho člověka nestranně, na rozdíl od vás. Vám už tam běhají ty hormony z té zamilovanosti a někdy se jí třeba vyplatí poslechnout si ten jejich názor a popřemýšlet o tom a zase, jak už jsme si říkali, začít třeba sledovat toho partnera víc a začít sledovat ty svoje fyzické projevy v tom vztahu a jak vy se tam cítíte. A pak si to vlastně nějak na tomhle základě všechno dát dohromady a udělat si nějaký svůj názor. Dál tady mám porušování vašich hranic. Tak u toho se zastavíme podrobněji, protože to je velmi důležitý bod. Tak co to jsou vaše osobní hranice? Takže vaše osobní hranice jsou nějaká vaše pravidla a nějaké podmínky, z kterých vy nebudete ustupovat. To znamená nějaké vaše představy, hranice, za které vy nejste ochotní v tom vztahu jít. A tady je strašně důležité o tomhle přemýšlet, ty svoje hranice si stanovovat. Každý ty hranice můžeme mít jiné, ty hranice se mění během života, to znamená, že jak rosteme, vyvíjíme se, tak se nám ty hranice mění, ale jsou opravdu důležité, protože vy tím vlastně dáváte tomu partnerovi najevo tu svoji hodnotu a ukazujete mu, jak si vážíte sami sebe. A taky si tím eliminujete možnosti, aby se k vám dostávali ti nekvalitní partneři. To znamená ti, kteří vás chtějí využívat, manipulovat s vámi a právě je baví ty hranice překračovat. Co bych tady k tomu ještě řekla? Můžou to být zase... Testujte si ty hranice, testujte si je hned na začátku těch vztahů. Naopak ty kvalitní muži vlastně mají rádi ženy, které mají svoje hranice, protože muž je dobyvatel a tím pádem ho baví ty výzvy a pokud tu ženu získá velmi snadno a velmi rychle, tak z toho vlastně nemá
takový ten pocit toho zadosti učinění, takže se toho nebojte. Nebojte si ty svoje hranice stanovovat už na začátku toho vztahu, už i třeba na těch online seznamkách, když si s tím člověkem píšete. Někdy ty ženy mají prostě pocit, ono to vlastně ukazuje i něco o vaší sebehodnotě. Protože když ji máte nízkou, tak vlastně toho člověka dovolíte mu, aby si s váma dělal, co chce. Takže se toho nebojte, ty hranice ukazujte už na začátku, takže se klidně nebojte říct, hele, já takhle dlouho si s nikým nepíšu, pokud se chceš setkat, setkáme se, ale já považuji za ztrátu času, abych si s někým takhle dlouho psala. Zase musí to jít z vás, protože každý cítíme věci jinak. Takže to, co pro jednoho je fajn, pro druhýho může být nepříjemné. A vy se vlastně tím, že si stanovujete ty hranice a přemýšlíte o nich, tak se vlastně zároveň učíte znát sami sebe. A to je úplně to nejdůležitější. Protože ten nejkvalitnější vztah je mezi lidmi, kteří znají sami sebe, kteří vědí, co chtějí od partnera a kteří tam vlastně ty hranice mají. A je to pak vlastně strašně autentický vztah a upřímný. Takže tohle je hrozně důležitý. Pokud vy si ty hranice neumíte stanovovat nebo neumíte si je hlídat, aby vám je druhý nepřekračovali, zase může to souviset s vaším dětstvím, s tím, jak s vámi bylo zacházeno, když jste byli malí. Určitě vyhledejte nějakého odborníka, kouče, terapeuta, psychologa a pracujte s ním na tom. Poslední pojem dneska, je to hodně závažná záležitost, takzvaný gaslighting. Je to anglický pojem, v češtině proto nemáme český výraz. Tenhle pojem pochází z divadelní hry, z britské divadelní hry, která byla sfilmovaná v roce 1944. Film se jmenuje Gaslight a je vlastně o tom, ukazuje nám, jak manžel postupně manipuluje manželku tak, že ona vlastně začne věřit, že mentálně není v pořádku, že její duševní zdraví není v pořádku. Možná to zní naprosto neuvěřitelně, ale i tohle se děje ve vztazích. Dám takový příklad, například budete chtít s partnerem řešit něco, co řekl, nějaké jeho chování, něco, co se vám nelíbí a ten partner vlastně je to pro něj tak zraňující, tohle se často týká lidí s narcisistickou poruchou, sociopatů, psychopatů a různých dalších lidí, kteří mají nějaké takovéhle poruchy. Pro něj je to vlastně v tu chvíli naprosto tito lidé nejsou schopni vlastně nějaké sebereflexe a jakékoliv připuštění toho, že oni by udělali něco špatně, je pro ně velice bolestivé, velice ponižující, takže oni vlastně jdou do takového protiútoku a může to být až takovýhle vlastně manipulační způsob, kdy vám začnou tvrdit, že nic takového třeba neřekli. A začnou vás přesvědčovat, že vaše paměť nefunguje, že máte špatnou paměť. Tohle třeba dělají opakovaně, mezi tím to vlastně prokládají krásným chováním k vám a vy pokud jste citlivý člověk, máte nízkou sebedůvěru, tak postupně začnete sami o sobě pochybovat a přestanete věřit ve svůj zdravý úsudek. Tím pádem vlastně ten člověk nad vámi získává ohromnou kontrolu. Vy k němu tím pádem zhlížíte, protože vidíte sebe jako někoho špatného
a vede to nakonec vede to zase u vás k psychickým poruchám, k depresím. Je to velice nebezpečná záležitost. To je tak pro dnešek asi všechno. Pokud k tomu máte nějaké své vlastní zkušenosti, nebo pokud mě třeba chcete i napsat nějaké další věci, které jste zažili ve vztazích, které vlastně vám až, když ten vztah třeba skončil, došlo, že už to byly ty červené kontrolky, klidně se podělte. Buď mi napište pod video na YouTube, nebo mi napište na můj Facebook. Pokud byste se mnou chtěli řešit nějaké svoje osobní problémy, tak mi pošlete soukromou zprávu na Facebooku. A já vám všem přeju krásné vztahy a ať takových zkušeností máte co nejméně. A když už je máte, tak ať na ně pohlížíte jako na ty zkušenosti potřebné a ať se z nich krásně učíte, rostete a máte potom v těch dalších vztazích oči otevřené do kořán. Ať vám to zkrátka hodně dá a hodně pomůže. To by bylo pro dnešek všechno a já se těším, že se uvidíme u nějakého dalšího videa a budeme si povídat o nějakém dalším zajímavém tématu. Mějte se moc hezky. Naschledanou.